Nazdar lidi, tady je Vosproch a Kaktus. a denní vlog číslo 2 je tady. To je pes. To je, to jsem já, to je on. To je on. No a to je velmi důležité. Takže téma dnešního vlogu je... Počkej, to mi říkáš, že téma. Víš co, to skotský. A jo, skotský holky. No a říkej. No prostě. Normálně skotská tradice. Nebudu ti věřit. Ona jsem řval. To neřeš, protože jsme slavní na hradě. To víme taky. No prostě skotská tradice je, že jak jsou skotský, jakože hrajou na ty dudy v těch sukínkách. No tak oni pod tou sukínkou nemají nic. Oni, když je tato tradice, tak nemůžou nosit spodní prádla. No a dál. Co se ti to stalo? Normálně na tom pódiu jedna taková holka zakopla a jí se vyhrnula celá sukínka a všichni jí viděli tamto dole vepředu a tamto dole vzadu. Vyjadřuj se normálně, vole. Řekni. Vagínu a prdel. Ano. Takže tohle bude dnešní téma. No, Lukáši, co k tomu ty řekneš? Mňam. Mňam. No. A co k tomu řekneš? Ano. To bylo vyjádření pana Kaktuse v dnešním vlogu. Sorry, že mám tak debilní čepici, ale musel jsem si ji vzít. Protože bych chtěl upal, víte, ty bude tady tak 32 stupňů je, no. A v dnešním challenge. Prostě dnešní Vlogu budeme aj probíhat fontánu, máte se na co těšit. jo, takže Takže střih, ozveme se a fontán. hovno střih. Tam nejde střih. Ale ty já nevím, ty. Ale ty nemáš mikro, a jo, vlastně ty to nahráváš. No. No, Tak bys mi to mohl poslat. Však Já to jo. stříhám. Tady řešíme technickou závadu, protože Lukášovi se totálně pojebal počítač. A jo. A hovno jo. Já myslím, že chci říct mobil. Se A pojebal. normálně kvůli tomu, jemu tam něco píše, nějakou hovadinu, jako vždycky. A nemá a nemůže teďka stříhat. No, bez tak to nestříhá nikdy on, ale já, ale... Tak kdybychom to stříhali vůbec. To, nám se tam stříhá jenom kvůli tamto. Jo. No tak. Víš, jak jsi měl ty patky s kaktusem, ty debile, už to tam dej? Plánuje se. No určitě, vole. Víš, jak jsi posral z toho intro, ty vole. Víte, co tam napsal? Cituju, jo. On si určitě vyhledával v tomhle. V Google překládačích. Friday with cactus. Ne, říkal, ty se Friday with kaktusem. A jo, vlastně. To je takové skloňování. To má být Friday with cactus, ty debile, vole. A potom, to je to nejsměšnější. The Guys.cz State. Vole, state. Takže, a překlad. Takovýhle překlad. Tak když já nemám vůbec čas, já tam napíšu. Patky z kaktus. Překlad. The Guys. Ne, to počkej. The Guys státy. Pátky z kaktus. Přesně takhle by to bylo přeložený. Takže prosím, najmejte si někdy kaktusáka jako angličtináře, protože by to poslouchal. Ale já za to nemůžu, já to vždycky posedu kvůli tomu, že já mám tohoto i na práci. A tento dement si točí jo tutoriály, který ani nesestříhá. To nepotřebuji stříhat, vole, já jsem pro. A máš k tomu aspoň hudbu, anebo tam jenom kecáš. Já tam nepotřebuji hudbu, oni by potom nevěděli, hudba je pro nupe. Jo, tak to je slusný. Tam má hudbu. No tak ty vole, nechci být copyright, vole. Jo, aha. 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 Takže tohle asi bude... Debile. Takže tohle bude asi konec vlogu, možná potom ještě bude pokračování. Dáme to. Daily vlog je 2 a potom jakoby dáme 2 a pokračování. Takže se máte na co těšit, že Honzo? A zatím čus.